Do 5. ročníku soutěže Valmes Foto zaslalo téměř 70 snímků celkem 24 autorů, přičemž velká část z nich se soutěže zúčastnila opakovaně. V předchozích letech ale bylo přihlášených celkově více a podle odborné poroty i kvalita fotografií byla o něco vyšší. Zachycená témata jsou různorodá. Je to tak na půl, bych řekl. V předchozích ročnících těch prvních, v prvním, druhém, to byl jeden kostel vedle druhého a náměstí a Bečva. Letos to je tak na půl. Něco jsou streetovky, takové ty situační fotky z ulice, něco jsou nějaká panoramata z Helštýna, jo. Je to všeho chuť. V kategorii do 18 let porota udělila první místo Zlatě Škarabelové za snímek nazvaný Nějaká budova. V kategorii nad 18 let nejlepší fotku podle komise zaslala Markéta Šimčíková, která jej nazvala Tak takhle to možná vypadalo dřív. Fotografie Mosty od Martina Piláta získala pomyslnou druhou příčku a poslední oceněnou se stala Marie Jakešová za fotografii Fotím, fotíš, fotíme. Protože ráda experimentuju, takže ta fotka vznikla zcela náhodou procházkou po zimní krajině a tak to prostě vzniklo, že jsem zachytila ten pravý moment toho běžkaře. Já jsem měl tenhle nápad už dávno, že bych nafotil nějakou sérii právě nočních mostů, nejenom tady tohodle, ale ještě třeba vlastně Most, co vede na náměstí nebo Železňák, že? A tak ta fotka vznikla už, mám pocit, někdy v lednu. Vyčítal jsem si podle jízdního řádu, kdy pojede vlak, aby tam bylo nějaké světlo a mám pocit, že to bylo kolem 6:30 večer. Pro dobrou fotografii není zapotřebí mít žádné drahé vybavení, stačí jen být ve střehu a dívat se pozorně kolem sebe. Můžu říct, že hlavně pro jiné, že stačí úplně obyčejný foťák, nikdo se nemusí jakože bát o to vzít si úplně digitál jakýkoliv a fotit a je spousta programů, které prostě zdokonalí ještě tu fotografii a nebát se toho. S uspořádáním 6. ročníku soutěže počítají organizátoři i příští rok. Už teď proto začínají o jeho námětu přemýšlet. Všechny fotografie ze soutěže Valmes Foto jsou k vidění na webových stránkách města.